Sponzor pořadu Game Sale. Nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Sakra. Co to? Fuck. Fuck physics. Wow. Tak to ušlo. Ach jo, já jsem si říkal, co dělám, on si tam fakt jde stoupnout. Já jsem říkal, no jo, ono to vlastně nezabije, jenom se to rozjelo úplně na opačný směr. Fajn, tyjo, tady taky je delší, než jsem doufal, že bude. What? Já jsem se tam přichytil a nikam nejedu. Ah, dobrý. Jo, nevím, jestli to postřihnul, ale našel jsem srdíčko. Hej, dám to vypadá skoro jako zlato. Já postřihl jsem to. Zlato je na hovno, platina je dobrá. A zlato je taky dobrý ještě. To lepší než, myslím, že to je lepší než tungsten. Kopr, wow. Tady byla taška na zemi copper coinů. Hele, našel jsem čestu. Zlatou? Jo. Fajn, počkej, nech něco tam pát taky. Já jsem vykopul kolem tyhle tomu páče. Já tady, jenom, tyjo, tady to pokračuje. Počkej, doufám, to bude nějaký fajn item. Tak, au, no, tady máte malý střih, když jsme tady těžili offscreen. Teda, jak se zmlušenou, že tady Mikey hurá. Doufám, že platy tady našli zlato. Lost Girl. V reálu určitě, což ale... vůbec nevím, co je, a přesně proto jsme začali tady to natáčet. Nevím, jestli se dá, what the fuck? Já už vím, že už. Ono nás to zabíjí. We will see. Tak počkej, zůstaň tam a nech se zabít. Oh můj bože, ne, tak hlavně mě uteče, hlavně ten mám uteče. Dobře. No a jaký padnou nějaký libový dropy určitě? Plus jeden defense. Aha, fajn. Dynamit a potom potion, hunter potiony dva a tři. Ne, já mám bomby, to je v pohodě. Beru těstu. Jo, tak si můžeš říct. Nějaký džihad prostě tam hodíme. Tyjo, tady to je nějak, tady tak... Kejvka je delší, než jsem tak trochu doufal, že chtěl proskoumávat tam ten spoužitý. Jak vidíte, je spoustu nových věcí, ale to vlastně bude na samotnosti těch videů, tady to jako jistě. Jo, to jo, ale že nedochází, já jsem tam plánoval, co udělám k tomu houbovým běhu. Kolik ti to dalo damage? 4000? Jo, jsou tu teleportéry. Já jsem myslel, že tam je ta nymfa, která no, ne, přímo tady, ale nový terány jsou teleportéry. Já jdu vybombit. Stačí je napojit redstonem a... A je to, pojďme tak, zpátky, ok, co po ní můžu hodit všechno. Já jsem našel ještě jeden bod to, jakoby mohl by po ní začít střílet fléry, což se mi dalo dost neefektivní. Dementní slimové, všichni zemřou. Pozdě v noci. Já si dám houbičku, ňam. To se znamená zvláštně. Zajímavá otázka. Znáte, no, takže to vlastně ani neuvidíte, do čajky, aby si dal čaj. To je prostě nejzbytečnější věc, co ti vypadá. Protože já jo. Fakt? Jo, Mikey. Mikey šel po tanečích s těma. Já už jsem už došli. Asi kouká, sorry, že to říkám, já myslím, že je to zrovna, když se mi podařilo to vykopnout. Nic špatného, mám ještě luk, ale že je to takový zvláštní. Že po tanečích. Po jednom životu. Šli do čajky si zabublat. Mikey si objednal čaj. To je zabitý. Black Sabbath. Počkej, je plotinka. No, tak je hej. Můžu použít svůj chain knife. Tady jsem ta odbočka správná. Našel z netopíra. Hele, bomba padla z toho skeletona. Hele, a počkej, za chvilku je mrtvá. Já myslím, že to je nový NPCčko, už jsem se radoval. Tak počkej, co z ní padne? Beetle. Já furt nevím, k čemu jsou dobrý ty dice. Ne, to je, když tě někdo trefí, jak ještě obarvování. Jsem tomu furt nějak nepřišel ještě na počkej, tak za chvilku zabiju tu nymfu. Jo, počkej, ta odbočka byla tady to, takže už nevím kam dál. A co z toho? OK, dammit. Sebereš ty prachy, já se tam už nechci vracet. Dvě zlatý a 30 stříbrných, těch 30 si nech od cesty. A vrať sem pomocí Magic Mirroru, jestli ho máš. Ne, ty wow, si jenom použil péčkem nějaký lektra. To nikdy neviděl předtím. Tak to je libový. Třeba jsi ho někdy našel. Tak mi řekni aspoň, co se tam máš. Nenaplňuje voda nebo tak něco. No tak se podívej, máš to napsaný pod těma, jakože pod tou... Ale to je fajn. A hudba je jiná, když prší. Prese svýhýlovalo. Já už tam běžím. Asi určitě. Fakt z ní nic nepadlo. Ne, dole. Jo, mám Magic Mirror, dobrý, mám Magic Mirror. Tak nechoď nahoru. No, ten mi padl předtím z netopí, tak si ho vezmi, nebo Mikey. Jenom si jdu. Tak jo.
to by stačilo z takového střihu, zajímavý mop nový. A bylo všechno. Teď jsem se rozhodl, že to ani nebudu ukončovat ty videa jakože ukončovat, ale že to prostě střihneme, jakmile budeme mít dostatek materiálu, takže zapomeňte na rozloučení. Rozlučte se s rozloučením. Oh, get it. Jo, počkej, já už myslel, že na mě padá nějaký zombie, tam to byl jenom kobweb. Plotvist. No shit. Jo, já už teď si možná dělat jako název toho dílu, no shit černo. No shit černo. Wow, ta trapka mě malo trefila, ale je moc trapná, je to moc velká trapka na to, mě trefila. Ok, jdu proskoumávat tu pavoučí část. Počkej, já jdu za tebou. Já vím, já tady prokopnu jenom. Jak vidíte, tady jsou ty... Trenzík prorazí. Já jdu prorážet. Hej, a ty flary jsou natrvalo? Ne, oni potom zmizej. To je docela důležitý, protože takhle tady to bude vypadat jako neobjevený, když tady ho teďka jsou jenom flary. Tak vytřelíme nový flary. No a potom tam půjdeš jak debil znova a pak zjistíš, že jsi to už celý vytěžil, ale nepoznáš to, protože tam nebudou žádný známky, ale jsou tam i parter těch. Wow, ale tady to je hodně slušně pavoučí a docela to vypadá děsivě. Už tam běžím. Wow, tyjo, teď jsem pocit, že někdo mi stojí za zádama úplně. V reálu? Jo. No tak v terárii bych to asi viděl, ne vole. Jo, to je pravda. To mi přijde takhle strašně divný. Já vím, že to je taková první otázka, co člověka asi napadne, ale když se prostě někdo zeptá v reálu, to je jak kdyby žil úplně v jiném světě, v podstatě. To je což pro mě jako úplně mega nerd. Sorry, mate. Hej, tady jsem, právě vracím zpátky a po cestě zpátky, kudy jsme šli, tam bylo jedno místo, kde se nedá projít bez toho, aniž by ses prokopal. Jak jsme se tam kurva dostali? Pomocí hooku se můžeš projít, jo, prostě. Wow. Haha, zlatá truhla. Ještě, kde seš, já už tam skoro jsem, počkej na mě, já si chci podívat na její obyčej. Nevím, jestli je zlatá? To je nějaká zvláštní zase. To je pavoučí truhla, bych řekl. Jo. Jen se pojat, co tam je. Oh shit. Něco, co nemá popisek a já si nejsem jistý, co to je, možná to vyvolává bose, možná to není něco jiného. Ukáž, já se podívám. Počkej, já si jenom vezmu. Pusťte, já jsem prohlídnu. OK. A já ne, já vím, že jsem se koukal na nějaký podobný video, co to tam mělo a fakt nevím. A moc... Je platinum bar, to se bere. A tohle pavouk. Healingy skladuju já, flaming tyhle to si dám. Invisibility už mám, gravitation ještě nemám. Jester's Arrow. Ty jsi nevšimnul ty jediný věci, co je podstatná. Hele, teď trochu jsou nad náma pavouci se rozrostly. Jo, co tam dělají? Počkej, co můžu vyhodit? Jo, a já nevím, já se moc bojím to vyzkoušet, já se radši snad i podívám na Wiki, no, než abychom to vyzkoušeli. Vypadá to jak nějaký klíč, bych řekl. No shit. Fakt je to klíč? Nevím, vypadá to to. Proto by mohlo být, jak jsem ti říkal, s tím malým šancem k dropu. Jo, ten klíč na ten late game. To není vyloženě, že jo? To ne! Jakoby drop tohle. Není no, ale tam. Tak jako... Přežijíš. Potřebuju strašně moc pomoc, mám 14 životů. Tím to fakt nezabiješ. Trává 2 damage. No, to hlavně nechcípni. Pohodím plný život. Hele, nic z ní padlo. Ne, to je jenom mrtvá část jeho těla. Ještě, že mám Band of Regeneration, ha? OK, tak co, vyzkoušíme, co to je, třeba to je zbraň jenom. Třeba to je zbraň. Třeba to je na místě. Třeba, no tak jako, kam jinak než na video, jdem na to. Excitement. Počkej, až se vyhýlujem, počkej. Wow, ty pavouci. Ty vole, tak to tam zkusíme nějak zahradit, ne? Já no, jako normálně, nemám nějakou, jako, jak se tomu říká, když se člověk bojí pavouku. Archanofobie. Jo, tak to nemám, ale tohle to je děsivý. Arachno. Počkej, já použiju tomu chain knife. Jo, oni jsou tam lagli, pojde. Knife party. Knife party nejlepší. Tak jo, ale vem to až nahoře, to použijeme. Možná, že právě, že se to jde vyvolat, ten bossík zase jenom tady dole. Ale počkej, ale když tak já si... Teďka, bossíka stejně nezabijeme, to je jasný. Jo, vyvoláme... Fuj, to je hnusný, jak se to bude narvaný. Ty vole, bláhně hnusně, no se na to kouká. Já do té truly hodím nějaký bordel, který teďka tohle, třeba sealed bloky. Je špatně, jenom na to čujem, fuj. Tak já to nečum. Ale já musím, protože tam chci pokračovat v cestě. Já prokopnu... Tak jo, beru webslinger, jo? Oh goddammit, já jsem to prokopnul.
Beru webslinger, ty jsi idiot. Počkej, tak... Jo, a beru tu čestu taky. Zkusíme to nahoře, pokud počkej, to bude boss, tak se to nevyvolá nahoře. Pravděpodobně. Já to můžu zahodit, co myslíš? Webslinger to asi ne. Fuuuuj. Třeba je to zbraň, která fluše pavučiny jenom. Co by mohlo znít podle toho názvu? Třeba nás to oba na místě zabije. Třeba, každopádně to bude zajímavý. Ne, zkusíme to tady dole. Nejde to vykopat, to vypadá. Jo, a ten démonit kde je, ukážeš mi? No, dokud z té truhle něco je, tak nejde vykopat, jo, přece. To je noob. Noob. Web cover ty je to, tato. Kde je ten démonit, já to ještě vyzkouším. Ten je hodně zpátky. No to prd. Tak na to serem, když tak někdy. Jo, ve démonitu je spoustu. Ty vole. Aha, tak tenhle ten nový biom fakt nemám rád. Ty vole, roupy tady všude, ježiš. Tady jsou roupy. Červy se rozlezou. Co to rozbíjíš? Hej, tamhle lava. Yeah. Oh shit. Ah, fuj. To jak ten, jak Ron vždycky z toho. Ej, určitě tam je safír. Nebo co to je, a je toho hodně. Hej, tak počkej, tam se budem, pojď tady zkusit vyvolat, ať je to, co to je. Počkej, já si ještě vezmu safír tady, než umřu. Když tak to dej mě, ať je to na záznamu, jestli se stane něco zvláštního. Dobře. Nic proti. Ale právě se ti oznámil, že mám vyšší postavení než ty. A sebral jsem 7 safírů. Vem, bude, já nemám místo v inventáři. To je všechno už. Není. Ještě ne. Alright then, give it that shit to me. Když tak použiju jenom hned magic Gemini. Tady, vem to. Ty vole. Tyjo, to by mohl být boss, to bude bosovátko. Tak dej, použij to. To je určitě bosovátko, protože... Počkej, ještě jsem volnil místo, protože on to z něj dropne něco. No to je jedou, když tak potom, tak jdem na to, jo? Ne. Jo, dělej. To je vole, heč, musíme se 100% bosovátko, protože jak by to mělo něco napsanýho a já nechci, aby mě velký pavouk tady sežral dole. Pojď aspoň když tak nahoru, trošku. To by tam bylo aspoň consumable, kdyby to bylo bosovátko. Já nevím právě co, no tak a jinak by to tam mělo statistiky, že jo? What the fuck? Co? Aha, tak už nevím, co to je. Aha, ty jsi... Co? Ty vole. Co? Ty jsi čura. No, taky by mi to jasný, co to je. No, ale třeba to není všechno, já to ještě zkusím použít. Ale on, neby to byl fakt consumable, ale to není samotný hook, ne? Nebo je to samotný hook? Je to samotný hook, chceš topazovej? Jo, chci, bude asi i delší o něco. Je hezčí. Tak počkej, jak vyzkoušíme, kolikrát prej, já jsem... Někde možná čet, že se dá, že to je zatím nejvíc napojení, co může mít. Tak to otestovat, kolik může být napojení. Počkej, jak je dlouhej. Je docela krátkej, počkej, pojď to vystřelit vedle mě ve stejnou vzdálenost. 3, 2, 1, teď. Ale musíš tady. 3, 2, 1, teď. Jo, máš vyšší. Ale kolik je to napojení? Tak počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ty vole, ty jsi jako pavouk, ještě dolů. 7, 8, cože? Nahoru. Jo, takže 8. Jako pavoučí nohy, ty vole, tady si vyjdu pryč, ty zrůdu. A zajdu na nějakou knife party. Já nevím, asi je to lepší než ten topazovej, že jo? Nebo rozhodně je to zácnější. Tak si to asi nechám. Ale je to slušně děsí. Ale nemusím se vůbec dotýkat země teďkon. Tak hele, vidíte, nový zajímavý item. A cep mi nezabijou pavouci. Tak jo, jdeme dále. S tím, že tady to už je pravděpodobně další videjko, protože... Třeba ti to začne postupně užírat duši a stane se z té pavouk. Pojď dolů, ne? Tam jak je to úplně zaplněný těma pavoukama. Jo, a ty hubičky taky. Wap! Genius. Poprvé tě ta trapka trefila a ty jsi prostě nedal a musel si to projít ještě jednou. Počkej, já se tam taky dostoupnout. O, dík za ty zlatý kojiny, by the way. Ještě pořád? Já si jenom vyklidím věci, když už jsem tady. Tak jo, já jdu bojovat se svou arachnofobií. No, ale to jsou asi nejhnuznější mobové zatím. Ah, oni jsou blížka než já, ne. Co je? Nic. Wow, jak se ale jich hejbe tak strašně moc. A jak jsou velcí. To hemží. To je a těch je opravdu až moc. To podělali. Teráry, jinak bych dal 11 z 10, ale takhle jako 5. 5 z 10. Nic jak v Game Dev Tycoonu. Pavouci a teráry nechce dík sobě.
Jo, by the way, víš, že je docela nějaký docela slušný update na Game Dev Tycoon. Naposledy jsem to hrál, tak jsem tam měl jakože, teďkon můžeš dělat researchovat, proč se ta hra povedla nebo nepovedla a podobně. No, a to už bylo ale v tom předchozím, ne? No, já nevím, já jsem to naposledy, jsem to hrál, tak tam nebylo. Aha, to jsem si dlouho nehrál. Nehrál dlouho, no, od té doby, co jsem natočil poslední video, jsem to nehrál. Tady chodí goldfish na, chodící po zemi. Možná protože to je ještě z toho Blood Moonu. Ale je úplně normální, má pět lifeů, prostě to jen chodí, občas plave, občas chodí. Normal. No, deal with it. Ok, já se jdu prokopnu tamhle, ježiš, oni jsou pavouci i tady. Urg. A nejhorší je, že jakmile odsud odejdu a vrátím se, tak jich zase bude strašně plno. Ale skáču do lávy, tak jsou fajn. Už jsme dlouho nepoužili žádný roupy. Máš roupy ještě? Já možná tím, že prší ty goldfishy, že chodí. Roupy, jo, mám. Máš roupy, jo? Jo. Bych chtěl zajít doktorovi. Jo no, a máš neštovi, co ještě? Jdeš do prdela. A spalničky. I chci tam jenom vidět, jak se tam spavnou ty pavučiny zpátky, jak jsem je zničil. Já jsem si chvilku myslel, že ten webslinger, potom jsem teda zjistil, že to není konzumable, tak jsem se ujistil, že to není boss. Tak jsem si myslel, že to je vrhač pavučin. Protože to by nemuselo dávat žádný damage a nepotřebovalo by to ten, že jo, popisek. Bylo by to k něčemu dobrý? Vrhač pavučin? Jo, našel jsem sochu chodící goldfishe. Ne, hornet to je. Ty vole. Co? To je docela jako, docela rozdíl, nevíš? Až to uvidíš, tak poznáš, že ne. A tady jako už docela regulárně láva. Ještě že mám webslinger. Na který nemůžu dosáhnout dolů, takže mi úplně k hovnu. Nemůžu takhle po stropě. Tady chodí několik těch chodících goldfishů. No možná bude prší, už jsme trošku pověřili. A ah, proč není trochu delší ten slinger? Dick slinger. Už tam skoro běžím. Dick slap. You want some dick slap, boy? Hook. Mám další hook, ale ten je úplně jak hodno teďka. Jo, k čemu jsou vlastně ty glowing mushroom? To healovalo, že jo? Jo jo, ale nějak málo. Právě že víc než ty normální. A teď už se nedá s nima healovat. Teď už je to jenom materiál. Já. Tak možná, že z toho materiálu se vytvoří healování. Je to dost možný. A ani bych se nedivil. Co? No poušny. Tak to je asi úplně jedno potom. Cepé jako. Co pak to je zase ten démonit nebo? Nebo růžový písek, teda růžový písek, růžový, jo to je démonit asi. Tak jo, ironem se nedá těžit, to jsme ověřili. Tak kde seš, já tam věřím, už jsem skoro tam. Hele, našel jsem srdíčko, ale to bude pro tebe. Pavučík. Jaký bůčík? Pavučík. A našel jsem stageu toho. Králíka. Jak ses tam dostal, spodem? Jo. Přes pavouky, že jo? Přes pavouky. Je tam, jich tam zase hodně? Jo. Hodně, hodně. Jo, jasný. To je fajn. To je zatím asi moje nejoblíbenější část terárie, chodit těma pavoukama za svinějnýma části. Byla zajímavá česká věta. No jasně. Jo a pokud nepřijdeš do 2 minut, tak si to beru. Teď tam dole jenom běží ten odpočet do toho, ten čas z 24 hodin. Tudum. Nebo očkej, vlastně nevím. To je láva, no jo no. Co? Zabiju v té lávě se snad. Oh shit, zklamal mě můj webslinger. Je moc krátkej, já už ho nechci. Kolik tam umřelo lidí, teda lidí. Příšer, jsem to nejde to vytěžit. Ne. Demonit. Well, too bad. Because I don't give a fuck.
Ty vole, ten webslinger je úplně k hovnu, jsem zjistil. Když tam... Tak balej dosah, vidíš to? Tak vypadá hodně divně. Ale ty vole, to je platina. Jej. No way, mate. Ej, hodně, ty vole. Taky vytěž. Se zatím budu snažit zdárně dostat tamhle zpátky nahoru. Aha, jsem tam. A je to úplný hovno. Je fajn. Je, zabral jsem jednu platinu or. Let's go deeper. Au. Myslím, že je čas na flare gun. Hele, tady končí ten, ta voda. To je dobře. Hele, srdíčko, to je moje. Okay. Tyjo, není to, nemáme jich nějak moc, jako, že docela brzo. Au. Já myslím, že to asi jde s problém, tak hele, už to asi vypadá. Už. Co? Už? Wow, teď jsem malem chytnul. OK, tak já vezmu srdíčko a zemřu asi. Halo, co děláš? Pane, odpovíte na moje otázky. Nedělej, že to neznáš tyhle situace. A k čemu se omlouváš? Je, a to se dělá schválně? Jak ještě tam dopadla ta mrtvola a ta šípka do toho. Jo, pober mi to pěkně. Protože se sem stejně nebudeš vracet. Budu. Budeš? Takže ještě nemusíš jít? No, ještě chvíli. Omlouvám se za to, že jsem hrál na počítači, už se to nikdy nestane. Set no gamer ever. Oh ne, ten life booster, mohlem spadnu do lávy a já ho nemám cestu jak ho sníst. Kolik to už dělá životu? To už je 200 životů, takhle brzo. Jo, by the way, našel jsem další. Koho? Life crystal. Lol, ten můj. Ne, to jsem jenom vzdál, sorry. Já ti ale nebudu věřit, mě jasný, že jsem našel, když se ho vezmeš, aby jsem... Oh shit! God damn it! Ne, vůbec se ho nenašel, akorát máš 200 životů. Já jsem chcípl a všechny ty zlatý coiny si žali se mnou. To si děláš prdel. Jo, já jsem spadl do lávy. Není zač. On mě schodil netopír. Tak jo, teďkon oficiálně ten zbytek peněz ukládám do nějaký truhly, protože jinak budem ztrácet dál a dál. A doporučuji to dát to True Race, kde jsou nárobky, protože proč se krane. 3 zlatý, to znamená, že 3 zlatý se tam utopili. Řekni třem zlatým pápa. Dáme hezky quick stash. Quick stash, to je takový zvláštní, jestli to vysloví dohromady. Jo, tak goldfish jak tady chodí. Hair's gonna hit. Patří sem. Hele, mám nějaký obraz, ani už nevím, kde jsem ho vzal. Já z toho dungeonu. Ok, já jsem prdnu, ok? Budeš ještě dolů? Jo, budu. Jenom ho tady dám. Protože je cool. Ale nevím kam. Sem. A zjistím na vikině, jak je to se zlatem a s platinou. A proč? To tě tak trápí? To tak trápí tvé srdéčko. I think about it when I dream. Biggest hands I have ever seen. What's the meaning of stuff? That's not what to melody. What the fuck is wrong with you? Let's go. What's the meaning of Stonehenge? Jo, Stonehenge. Já jsem si říkal, co to je za písničku. To je fajn. Ne, teď musím zase projít těma pavoukama, nemůžem pokračovat, aha. She gives me a smile, mamos. Jediná fráze, co si pamatuju. Pojďte pokračovat s tomhletom. Hele. You made this fucking labyrinth of stone. Pane.
Dobře. Počkej, search, platinum. Platinum armor. No jenom stačí najít, jestli má lepší staty než zlatý. Is stronger alternative to gold armor. Fajn. Takže to je trochu zvláštní, že je víc platiny než zlata, ale nezlobím se. Možná za to hloubějí třeba. Co? Je třeba hloubějí. To by nedávalo smysl ve smyslu té progresy té hry, že nikdo nebude mít zlato vůbec nic, protože všichni budou mít platinu a až narazí na zlato, tak už jim bude k ničemu, že jo? Nebo třeba odendali nějakým způsobem, já nevím. Proč bych na té vikně byl? No tak já dělám už dávno. Potřebuji se zbavit té vody. Já to dělám. A na to makám. Trošku, přestaň si zpívat. Jsi děsivej, zemřeš. Jako každý druhý. Myslím, že tady to neděsní, že to tam protejká. Myslím, že jako se to nějak... A koho to zajímá? Teď to stačí odvíst na obě strany. Já kopu doprava. Počkej, já jsem se nenadechnul. Prostě jenom takový tunel, se kterým to odvedeš pryč. Ty vole, já řeknu, odvedeme to na obě strany, já kopu doprava, ty vole. A... Aha, tady je voda. Tak to hnedka zvrtá. Klasicky. Lol, jolo, hashtag swag. Jo, už vím, jaký slova zablokuju v komentářích. První YOLO SWAG 69. To je takový klasický slova v našich videích. No tady prostě uděláme jenom takhle jakoby speciální umělou jeskyni, ať nezdopíme ten bám, tak tady prostě vykupujeme jeskyni na vodu jenom. Jo, víš, že jsem umřel málem teďka. A ne. Tady si to nevíš. Hlavně dolů, no, to je celý dobrý nápad. Chci se nadechnout, because I can. Ta muzika je taková fakt fajn. Slyšíš ji? Jo, mělo by to být už teďkon fajn s těma zvukama, v těch prvních dvou dílech to bylo docela na prd. Věděl jsem to já, a pak to ještě napsal nějaký fajn fanoušík. Děkuji náhodný uživatel YouTube. Thank you, random citizen. Jo, já tu vodu vypustím na té jeskyně, because... Ne, nevypouštěj to, teď už to skoro je, I am evil. No ty vole, podívej, ty všechno ty vole torče budou v hajzlu. No ty tři, vole, všechny tři torče budou v hajzlu. No čtyři, ty vole, nejenom tohle, to by celý ten spodní komplex, to si úplně posral, ty debile. A zničí to všechny pavučiny. Slyšíš? No ty, který tam stejně bude hnedka znova. To sice jo? Můžu říct, to jsou ale podívat na ty pavoučky. Tak to nejsou. Vidíš, ale tady se to naplnilo nějaký jezdírko tady jenom. Je to fajn. No. Je to fajnový. Tomu jezdírku se říká celý spodní komplex. Komplex? Stejně tady všechno svítí modře, takže. Jo, by the way, vzal si tu truhlu, pavoučí. Pavoučí? Jo, vzal. Ok, tak můžeme pokračovat, teď už je to volný. Mám dole takový vodopád sice, ale... Když jsme se kopali stejně úplně zbytečně, protože to ten kreten stejně nahoře zaplavil. A tak už ty vidíš taky, jak se tam vytváříme s tou modrou a tou žlutou, ta fialová. To spektrum barevný. Dej roupuj. Wow, tady to je hodně psycho. Já se komu zase přepínám jenom mody tý terárie. Takhle to bejvávalo. Někdy. Ne, takhle to nebejvávalo. Bejvávalo to takhle. Takhle to je úplně detardon, jako to je normální. Jo, docela rozdíl. Roupuji. Já roupuju, no jo. Ale proč roupat, když máme grappling hooky? To jsem to řekl. Ale jeskyně, to zatopíme trochu. Ty vole, to bude... To ne, počkej, sleduj to, sleduj ten výraz. Vodu po kotníky a zatopí jeskyně. Sprcha. Úplně stejný, zklamal si mě. To není dost takový jako zatopení úplně. No protože jsi měl vodu po chodníky a chceš zatopit jeskyní 10 km čtvereční. Má to změřený všechno. Wow. Je zvláštní, že můžu položit tu torči do toho. Hele, tu lávička, to jsme fakt tak už nízko. To je jak kdyby jsme měli small world skoro. A pavučiny jsou tu. To je fajn.
Ale to je zase ten bug s těma penězma, pojď se pojď, si ho chceš vidět. Okay, ukáž. Vidíš ho tamhle? Na těch na tom kopru, jak je. Tak ho zničky pickaxem. Ten bug, no už zničil. Jo, ne. Hele. Hele, stay tu. A tamhle srdíčko. Ne, moje ne. Kolik máš? Jo, je tvoje. 180. To lávy s tebou. Jej. Hele. Počkej. Musíš projít ty konté ten challenge. Musíš projít tím, aniž bys kopal. No v kyně, ne? Ne, jen v kyně. A ne, transík a věci, o který o něm ještě nevíš. Takovým vážným tónem, nejen v kyně. Wow. Jsi jasná? Ne. Tak jo, pokračujeme dál v kopání, nebo se vdepujeme do toho houbivýho hvada. Já bych se pál do houbivýho videa, wow. Já bych to možná spíš viděl, takže už to říkám. Protože jsme došli na konec jeskyně a už bych fakt měl končit asi. Pokud nechci mít nějaký následky na další dny. Nechceš mít troupy, jo? Ne, nechci mít. Tak se jenom nakouknem do toho, povím, jestli tam nebude něco zajímavého a... Já jsem platin tady. And we will call it a day. Wow. Tak pro ty, co se dokoukali až doteď, oznamuju ti, že jsi skvělý fanoušík. A že takových jako ty by měl být víc a pokud chceš víc videí, to napiš, protože komentuje málo a pokud bude víc, nikomu to neuškodí. Jako ty žiš tungsten, jo? No, protože nemám tungstenový armor, no. A ty ho mít taky nebudeš, ale já ho mít budu. Jednoho dne. Až zdědím všechno po svých rodičích, tak si udělám armor z Wolframu. A budu šťastný. Tak to je tady něco zajímavého? Platina další. Ok, něco zajímavého. To mě nezajímá platina, když to je lepší než zlato, ty vole, to ještě. Z toho dáš uděláme meče, to bude teprve. To bude úplně nerdgasm over 9000. Wow. Já jsem si, už jsem chtěl točit ječet, že mě to zabije, ale očividně když stojíš po kotníky v lávě, tak to nikomu nevadí. And not a single fuck was given that day. Every day. Takže v tom vodopádu můžeš stát. No v vodopádu, jestli mu říkáš vodopád, tom potůčku. Lávopád. No jo. Tak já se jenom pokouknu se tady a tady nic není. Jenom platina další, to už je nudné. No já ji vezmu, já to skladu, tu platinu. Ok, tak ty vezmu platinu a já zatím tady budu dělat bullshit guy. Užij si to. Ne! Oh shit! Have a nice day. A stej vat pavuku, pryč. Oh shit! Člověk by řekl, že tohle měl někomu zachránit život, zatím to je spíš opačně. Takhle se pohybou pavouci, true fact. Jak se říká ty koutníci, takhle ty koutníci nám běhají ve sklepě. Oni mají totiž 8 nohou, hele, na to jsem přišel, protože zrovna 8 těch. Jsem to říkal asi před 10 minutama. Fakt? Tady, když to dostal, jsem stejně tě nikdo neposlouchá. Jo, tak už jsem se koukal. Tak jo. Děkuji moc, že jste dám Magic Mirror. Jo, uděláme efektní. 3, 2, 1. Ne, ne, já ho nemám připravený, tak jo. 3, 2, 1, teď. Nějaký teplý bratři. Takže moc se děkuji, že jste dokoukal, dej like a komentář a takový další sračičky. Říkal jsi, že se rozloučíme s rozloučením? Rozloučíme se s rozloučením. Tak se rozluč s tím, že já se jdu rozloučit. No, to je jedno. Počkej, já se rozloučím, takže mějte se fanfárově a teď ty se rozluč s tím, že jsem se rozloučil. Hele, tak čus rozloučení. Tak zase příště. Ne, to je něco ve stylu, jakože to rozloučení bylo fakt krásný, ale všechny krásné věci musí jednu skončit, aha. Takže se loučíme s tímhle rozloučením. To už bych měli držet hubu a já myslím, že by to byl dobrý nápad. Tak jo, čau. Čus.